Vítáme vás u 29. vydání 29. ročníku zpravodajství Kotva regionu k 18. červenci 2024. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku Aleš Kadlec uvidíte kdykoliv. Ve druhé hodině uvádíme reportáž z kuřimských oslav 60 let Kuřim městem se skupinou Argema na náměstí 1. května. Dále uvádíme reportáž z Handelsfestu u kuřimské sportovní haly a 4 předprázdninové sportovní reportáže. V Kuřimi jsme zastihli na stadioně přípravky házené SK Kuřim, fotbalisty FC Kuřim, v hale kuřimské judistické přípravky. V Moravských Knínicích hráli fotbalové přípravky, k níž jsme přidali komentářem nové informace o poprázdninových fotbalových soutěžích Českomoravského fotbalového svazu. Ve třetí hodině uvádíme reprízu předprázdninového posazení kuřimských seniorů v klubu na Zahradní ulici. Ve druhém příspěvku uvádíme reportáž ze zahřívání Moravskoknínských hodů. Ve čtvrté hodině uvádíme reprízu reportáže koncertu skupiny Zasemi. Ve druhé části uvádíme reprízu reportáže koncertu skupiny Zkusme to v Drástově. V rámci oslav Kuřim 60 let městem se uskutečnil před doslova narvaným náměstím 1. května 12. května 2024 koncert skupiny Argema. Pod kapelu založenou již v roce 1982 byl v Kuřimi mimořádný zájem. Název Argema pochází z afrického tropického motýla. Kapelu založil Josef Pavka s dalšími muzikanty v době, kdy nikdo z nich netušil, že spojením úsilí několika dřívějších nadšenců zakládají kapelu, kterou budou mít v dalších letech více jak 40 úspěšných let, ale tehdy museli dokazovat funkcionářům kulturního svazu, že Argema není název, který by představoval narušení lidového až folklorního hudebního stylu, tehdejší hudební módy či trendu. V současnosti už zmizeli oni kulturní inkvizitoři, ale spíše se vytratili v davu. Kapela hraje v současnosti ve složení Pavel Pavka, hrající na bicí, od samého jejího počátku. Dále v ní hrají Jaromír Hnilica, zpěv, Ivo Ledabil hraje na kytaru, Kamil Hamáček na basovou kytaru. Další členové kapely jsou přibivší nebo ubivší, ale kapela si drží vysoký profesionální standard. Zájem o její vystupování v Kuřimi je dodnes mimořádný, i když zde v Kuřimi byl násoben tím, že na koncert byl vstup zdarma, v rámci oslav, že Kuřim letos slaví 60 let městem. Že jo? Jo, jo, jo. To pomoci. Tak jo.
Yeah.
Házenkáři vedení předsedou klubu Petrem Ondráškem zorganizovali před sportovní halou v sobotu 22. června tradiční Handecfest. Publikum jako tribunu pro lepší výhled využilo i zdejší schody jako pohodlné posezení pro část účastníků, kteří tuto stavební příležitost náležitě využili. Vztyčeno v prostoru hlediště bylo i několik stanů, dále si pořadatelé od města půjčili prodejní stánky, odpoledne zde byly na ploše parkoviště i skákací hrady a dráha pro motomodely. To se ovšem při našem příchodu již balilo. Účinkovali na něm kapely Rolling Stones Revival, Led Zeppelin Revival, Metallica Revival a Tři sestry Revival. My jsme krátce zaznamenali druhou a třetí kapelu. Yeah!
to furt co ostane? Já? No. Velká šéf Metaliky, Revival, není čas na rýnství, je čas na Metaliku. Vítejte v Kuřimi, prej má mávnout, tak pojďme, mávnem všichni. Jo! Thank you.
dobrý večer. Tak dneska zkusíme nějakou Metaliku ještě. To nás vítá dneska. Hezky se bavte. Je to hukot.
Na závěr školního roku je potřeba po skončení školní docházky nějak smysluplně zaměstnat hlavně děti chodící ještě do školy, přičemž jim už skončily i kroužky, a to i ve sportovních klubech. Jejich hráči se připravují a těší na různé prázdninové pobyty. Hráči přípravek sportovních klubů využívají poslední dny před prázdninami odpočinkovým pobytem, například na kuřimském stadionu, a to i těsně před jeho rekonstrukcí atletického oválu, ještě k uvolněným radovánkám s vodní skluzavkou na zadním hřišti stadionu. My jsme mladé házenkáře při tomto skotačení zastihli s kamerou. Tam ty dva skluzy mám natočený. Ještě jeden. Ještě jeden. Toho bude virál na YouTube. Dneska teď vám ukážu trojtej cement, jo? Aby pozor! Fotbalové přípravky FC Kuřim trénovali hned vedle na ploše hřiště, když ještě bylo velmi jednoduché povrch oválu přejít, aniž by musel člověk přeskakovat přes výkopy. O týden později se do dráhy jí zakously bagry, takže přes stavbu chodit by bylo nebezpečné. Nejméně do konce roku bude ovál stavbou, na kterou nebudou mít sportovci přístup. Zastihli jsme s jejich trenéry, vedenými předsedou klubu Ivošem Peřinou. Zastihli jsme mladé fotbalisty s jejich trenéry, vedenými předsedou klubu Ivošem Peřinou při tomto tréninku, neboť pravidelné soutěže už skončily, a to pro hráče dětského věku zajímá jen málo. Oni ty děti přece chtějí hrát stále.
Ahoj. Ahoj. To je vaše, tam ten svůj.
normální vylez. Tak, pánové, poslední minuta. Podná přihrávka, ano! Obi, to už nemůžeš, jo? To už je faul. Bez ruk, bez ruk, hrej! A když byli malí házenkáři z přípravky na venkovním stadionu a bavili se atraktivní hrou na vodní skluzavce, tak hala přesto nezela prázdnotou, nýbrž zde v hale hráli malí džudisté vybíjenou. Tímto trénovali svůj podstřeh, obratnost a hbitost, tolik potřebné i u juda. Jak utkání skončilo, není až tak podstatné. Nejdůležitější byl pro budoucí čas jejich pobyt v hale při trénování jí zmíněných vlastností. Fotbalové přípravky SK Moravské Kmínice jsme zaznamenali v jejich tréninkovém střetnutí dvou týmů Ačka a Bčka z téhož klubu SK Moravské Kmínice v přestávce posledního mistrovského utkání mužů v okresních fotbalových soutěžích. V této věkové kategorii trenéři přípravek využívají každé příležitosti, kdy si mohou nejmladší děti již předvádět veřejně dospělákům svoje již nabité fotbalové umění, ale i z pohledu trenérů předvádění přípravek svých svěřenců veřejně, tedy se pochlubit, co se už děti naučili. A kdo by nechtěl se ukázat z výsledky svojí jinak velmi záslužné práce.
a přestávky mezi poločasí soutěží dospělých jsou pro toto předvádění dovedností skutečně tou nejlepší příležitostí. A předpokládá se, že jinak jinde velmi úspěšní lidé, tedy aspoň z jejich vlastního pohledu, například někde na úřadech či v kanceláři, při jejich velmi důležitém zakládání kopíráku pro jiné činnosti a důležité formuláře, které ovšem vůbec nikoho dalšího nezajímají, dokud se těmto pro lidstvo nepostradatelným osobám nevyhoví jejich požadavkům, tak jsou-li natvrdlí vnímání fotbalu jako výchovného prostředku pro děti, tak těm je skutečně něco vysvětlovat pouze marným mařením času, ty stejně o jejich geniálnosti pouze v jejich branži nikdo nepřesvědčí. A jak by řekl pan Jan Werich, jsou úplně nejdůležitější, ale na fotbal nikdy nepřijdou. Ti vidí jen sami sebe a nikoho více, za nimi může být třeba i potopa. Tak je to ve všem a všude. Takže jejich dospělí vzorové, dospěláčci Ačka SK Moravské Knínice si vybojovali pro příští rok postup do nejnižší fotbalové soutěže řízené z kraje, tedy krajským svazem, která vznikla z dnešní zaniklé první B třídy. V případě hrajících přípravech se nic nemění, ale ke komentáři o změnách v mužských soutěžích obrázkých jejich budoucích nástupců zajisté velmi potěší. Mužské fotbalové soutěže dostaly na počátku prázdnin nový kabát, protože byly soutěže pro lepší přehlednost přejmenovány na nižší ligy. Takže dospělí fotbalisté SK Moravské Knínice budou hrát utkání již jako tým 7. ligy 10. srpna 17 hodin na tomto stadionu s Lokomotivou Horní Heršpice. Novou soutěž budou hrát s dalšími týmy, jimiž jsou SK Křenovice, SK Cetkovice, FKD, SK Tuřany, FC Svratka B, s nimi postoupivší okresu Blansko, FC Boskovice Letovice, FC Medlánky, Sokol Bohdalice, SK Babice nad Svitavou, AC Lelikovice, Taje Hostěnice a rezerva FK Kunštát. Soutěže čtvrté ligy na kterou se proměnila divize s týmem FC Kuřim začnou o týden dříve, již 3. srpna. FC Kuřim se v něm střetne s Tatranem Bohunice tradičně v 10:15 hodin dopoledne na stadioně FC Kuřim na dolním hřišti, kterého se rekonstrukce nijak nedotkne. Tohle je for sweet chili life.
To je hojná účast, jo, v pátek. 9 na 9. Možná vyhrál. 46, vyhrálo 16 a 35. Bylo se, už to mají připravený ten nám. 16 a 35 nebo nějak tak. Jo, to je dobrý. To byl úplně odčas, že by... Jo, tak ještě nějaká kvůli pomošel fotbal. Prosím? No, tradu na vyšetření, jsem zvědavý, no. Takže to vezměte také jako pozvánku na fotbalové soutěže, jak čtvrté ligy, když 3. srpna doma na stadionu FC Kuřim nastoupí dopoledne od 10:45 Ačko FC Kuřim proti týmu Tatranu Bohunice, nebo utkání 7. ligy, kdy na tomto stadioně bude SK Moravské Knížce hostit tým Lokomotivy Brno Horní Hršpice již v sobotu 10. srpna v 17 hodin, ale i 8. ligy, kdy sestoupivší FC Čebín hraje 11. srpna v Žídlochovicích na konečné vlaku linky S3, když se nemusí nikde z Čebína přestupovat. Nebo na okrese Blansko doma hrající ASK Lipůvka s týmem Kníněc v 17:30 na stadioně v Lipůvce, nebo i nově 9. ligy skupiny B, tedy dříve 3. třídy mezi Sokolem Chučice a ASK Květkovice. V 9. lize hrají z našeho regionu i SK Drácov, který však bude hrát na půdě Zakřan, a rezerva FC Bytýšky, která zajíždí do Popůvek. Pěkný den. Do Moravy, do Čech, do Moravy.
Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Firma KME, sídlící v Kuřimi na ulici Tyršova, nabízí kvalitní připojení do sítě internet. Pokrytí signálem je v Kuřimi, České, Podlesí, Lipůvce, Moravských Knínicích, Drásově a Malhostovicích. Měsíční paušály se odvíjí od rychlosti připojení. Připojení není omezeno žádným limitem objemu dat. Uživatel může mít připojen libovolný počet zařízení a službu využívat libovolně dlouho, bez časového omezení. Pro nově pokrytou oblast Drásova a Malhostovic platí akce 50% slevy na materiál pro prvních 25 nových uživatelů. Bližší informace lze získat na sídle firmy KME v Kuřimi nebo na internetových stránkách www.kme.cz.